Tak já bych nejdřív se pokusil velmi krátce vysvětlit nebo uvést do kontextu, proč teda Český olympijský výbor a jeho představení jeho aktivit na tady tom fóru paměťových institucí. Český olympijský výbor má složku, která se zabývá pamětí a dokumentací jako historie olympismu. Tou složkou je Česká olympijská akademie. Je to teda útvar, který se zabývá vědou, výzkumem a vzděláváním a taky dokumentací a výzkumem dějin olympismu. Česká olympijská akademie teda je ve spolupráci s nakladatelstvími vydává knížky, pořádá výstavy, archivuje, jak ukážu dál, dokumentaci olympismu a pracuje na dokumentačních projektech. Ta Česká olympijská akademie je členem Akademie Mezinárodního olympijského výboru. Většina olympijských výborů má taky tuhletu jako výzkumnou a vzdělávací složku. Tady teda nad těma logama bych se zastavil nad tím prvním Národním muzeum. Český olympijský výbor má smlouvu o spolupráci s Národním muzeem. My v Českém olympijském výboru v rámci teda té vzdělávacího centra a archivu, tak sbíráme fotografie, sbíráme dvourozměrné dokumenty, i máme sbírku archiválí, které vznikají jako ze spisové služby nebo z doby, kdy ještě fungoval papírová spisová agenda. Ta smlouva zajišťuje především, nebo ta, v čem ta spolupráce spočívá, je, že my do Národního muzea předáváme to rozměrné předměty, které dokumentují olympismus, to znamená medaile, oblečení olympioniků, prostě to rozměrné věci, které se produkují v souvislosti s účastí českých sportovců na olympijských hrách. A fyzicky teda ta dokumentace a ochrana těch dokumentů a i vlastně provoz digitálních systémů je zastřešen v Olympijském studijním a informačním centru, které sídlí teda fyzicky jako kamenná kancelář na Fakultě tělesné výchovy a sportu v Praze 6. A je tam teda knihovna, nyní už specializovaná veřejná knihovna, která má asi 5000 knížek k dispozici a to studijní centrum spravuje teda klasické fotografie pomocí systému, o kterých za chvilku budu mluvit, i digitální audiovizuální obsah a další dokumenty, které souvisejí s olympismem. A nástrojem pro tu správu digitálního obsahu je Olympijská multimediální knihovna Českého olympijského výboru, což je teda vlastně souhrn informačních systémů pro správu audiovizuálních médií a to představím na dalším slajdu. V rámci marketingu Českého olympijského výboru byla taková iniciativa pojmenovávat systémy a aktivity v rámci olympijského výboru po významných osobách olympismu, takže my jsme se toho v tom našem útvaru chytili a pojmenovali jsme podle toho jednotlivé části systému. Ostatní složky olympijského výboru jsou teda pozadu, ale ty jména se uchytily, takže tady potom na těch dalších obrázcích rozvedu ty jednotlivé části toho systému. A tady jenom stručně poznamenám, že ten GUT je systém pro správu digitálních dokumentů. To je vlastně systém, který nám hlídá, jaký fotografie a jaký digitální obsah se nám dostane do olympijského výboru a který je teda oprávněn mít to privilegium, že bude mít další život, který bude zajišťovat ten náš archiv. No, odložilo to je digitální knihovna, je to systém pro
vlastně správu toho digitálního obsahu. Je to založeno na open source softwaru Invenio, což je digitální knihovna, která se používá v akademickém světě, především v Evropě, a má poměrně dobré zázemí. Je to tedy open source, který jsme si nechali customizovat na naše podmínky. Využili jsme k tomu grant od Mezinárodního olympijského výboru. To byl čtyřletý projekt právě na zřízení systému pro tu multimediální knihovnu. No a pro prezentaci v obsahu, nejenom teda tady z tohoto archivu nebo z té digitální knihovny, používáme prezentační portál, kterému říkáme Šupčík, a ten umožňuje vyhledávání a distribuci digitálního obsahu ven, jak pro vnitřní potřeby olympijského výboru, pro oddělení marketingu, pro oddělení komunikace, ale i ven partnerům, protože olympismus je z velké části financován partnery a ty mají právo využívat různý privilegia, mají prostě exkluzivní přístup k různému druhu obsahu. Takže podle jejich práv a podle těch smluv tenhle ten systém Šupčík právě umožňuje přístup k těm jednotlivým oblastem toho obsahu. Můžeme dát. Tak tady tohleto je slide, který ukazuje, představuje teda ten systém pro digitální správu dokumentů. Je to vlastně nástroj, který slouží k importu nebo k vkládání nového obsahu, nově vznikajícího digitálního obsahu. To znamená, fotografové, když fotografují na jednotlivých akcích, tak mají povinnost popsat nějakým minimálním způsobem, jak je to tady dole napsáno, že musí nějaký minimální metadata napsat do exif struktury u jednotlivých souborů, a ten systém potom kontroluje, jestli jsou ty fotografie a tímhle tím základním způsobem popsaný, a jestli mají teda jako vlastně právo být archivovány dlouhodobě. Můžeme dál. Tohle ten obrázek představuje ve zvětšení vlastně v obrazovku z té digitální knihovny Invenio. Tady vidíme, že třeba tam jsou zeleně zveřejněny, je tam napsáno veřejný záznam. Tím je naznačeno, že kurátor prošel a zjistil, že máme na to autorská práva, že ta fotografie je dostatečně popsaná a že teda může na tom prezentačním portálu Šupčík být veřejně vystavena. Můžeme další. A tohle to je teda obrázek představení toho prezentační vrstvy. Je to vyhledávací nástroj, který umožňuje sofistikované vyhledávání a umožňuje i vytváření nějakého vlastního obsahu jednotlivými uživateli. Můžeme další. A to, co bych vám teda hlavně chtěl tady představit, jsou příklady, tři příklady práce s digitálním obsahem. Jednak je to teda digitalizace fondu klasických fotografií negativů, a potom je to, ten druhý příklad je organizace fondu starších digitálních fotografií, které nejsou popsané. No a nakonec bych stručně zmínil, jakým způsobem se pořizuje nový obsah. Karel Novák teda je významný sportovní fotograf, který žil a tvořil převážně ve 20. století, byl to původně fotbalista, a my jsme získali asi 45 tisíc negativů, převážně černobílých, které pokrývají období od roku 1954 až do roku 1968, potom dál nemohl publikovat a pracoval potom až koncem století pro fotbalovou asociaci České republiky, a to je fond asi 25 tisíc barevných negativů z Minilabu. No a tenhle ten fond Karla Nováka je teda zajímavý tím, že je dobře organizovaný, že vlastně těch 45 tisíc negativů je z velké části dobře popsáno.
A vlastně s těma negativama jsme získali šanony, kde jsou buď to kontaktní kopie z těch negativů, anebo malé náhledy, a ty jsou popsané. Takže jsme měli vlastně předem k dispozici metadata k těm jednotlivým fotografiím. Ta vlastní digitalizace teda probíhá externě na externím pracovišti a probíhá v kvalitě takzvaného digitálního duplikátu, to znamená, je to digitalizace v rozlišení 4000 dpi a ve velké bytové hloubce, takže u toho máme teda vyzkoušeno, že všechny informace, které jsou na tom negativu, jsou zachované v té digitální podobě. No ale specifikum toho fondu je, že to jsou negativy, protože vlastně ta sportovní fotografie má hodně společného s novinářskou fotografií, takže v době svého vzniku ten fotograf nazvětšoval fotografie jenom, které prostě potřeboval zrovna k tisku, a nějaké výstavní zvětšeniny nebo nějaké autorské originály se v podstatě nedochovaly. Takže je ta digitalizace jako v té kvalitě digitálního duplikátu nám poskytne jako ten negativ pro budoucnost, a jak ta fotografie vlastně má vypadat, tak to se jako musí nějak interpretovat. To je věc vlastně nějaké obrazové redakce a nějaké kurátorské práce, takže dá se k tomu využít trošku ty pomůcky archivní, to znamená ty šanony s těma náhledama, ale ne vždycky, takže je to věc, která je vlastně interpretace toho obsahu. A my teda archivujeme v tom Inveniu, v té digitální knihovně, jednak ty neupravené digitální negativy, potom strojově vyvolané digitální pozitivy, otočené prostě nějakým programem, který běží v rámci toho digitalizačního workflow, a potom ty obrázky pro jejich použití musí dostat do ruky někdo, kdo to ve Photoshopu upraví, kdo to ovřízne, rozhodne na šířku, na výšku a tak dále. Můžeme další. Tak tadyhle je ten postup vlastně digitalizace. Je to případ fondu, který je dobře organizovaný a popsaný původcem. Takže máme ty manipulační pomůcky, tady nalevo je stránka z toho šanonu, a tady jsou zrovna náhledy, takže tady to jsou malé zvětšeniny, které ten fotograf už nějak ořezal, takže tam jako si se můžeme podle toho trošku chytit. No a my jsme postupovali tak, že jsme nedbali naléhání managementu, který si psal rychlý postup a rychlý nárůst čísel digitalizovaných obrázků, a postupovali jsme opačně, že jsme nejdřív vlastně pořídili soupis těch metadat v Excelové tabulce, a tyhle ty metadata jsme importovali do té digitální knihovny. Takže už v tomhletom okamžiku bylo možné provádět rešerše a provádět výběrovou digitalizaci. Můžeme poprosit další. No a to, když jsme měli teda vlastně seznam všech těch fotografií v té digitální knihovně, tak jsme postupovali tak, že další pomůckou bylo, co jsme nazývali podklad pro digitalizaci, to je vlastně soupis fotografií, který jsme dávali ty negativy k té hromadné digitalizaci, a tam jsou strojově vytvořené názvy, které nějakým způsobem kódují to označení těch negativů v tom původním archivu. A ty modrý čísla, tadyhle nalevo, tak ty označují ty negativy, které jsme našli, které teda jsou popsané od toho autora. Takže je vidět, že to je auto, že ten archiv v podstatě obsahuje z naprosto převážné části už autorizované fotografie, že ten autor zařazoval jenom fotografie, které už vybral tak, že se mají používat dál. No a potom ty digitalizáty se potom hromadně importují do digitální knihovny a jsou potom přístupné přes API rozhraní v tom prezentačním portálu. Můžeme další. No, tady stručně zmíním organizaci
Digital Bond fotografií máme asi 250 tisíc fotografií z různých akcí olympiád a doprovodných aktivit olympijského výboru a ty byly prostě na CDčkách, na discích a tak dále. Jo. My jsme začali s těmhle grantama, podpořenýma projektama digitalizačními v roce 2012 a narazili jsme právě na těch 250 tisíc obrázků, takže jsme, a tam vlastně jediná stopa po těch popisných, po tvorbu popisných metadat byla adresářová struktura a potom nějaký stopy v exifect, třeba jméno autora nebo tak. Takže na to jsme si nechali vytvořit nástroj uploader a ty fotografie vlastně jednotlivě musí nějaký kurátor popisovat a je to dlouhá práce. Takže a navíc musí mít teda k dispozici ty ostrý velký soubory. Můžeme další. No a na základě těch zkušeností můžeme i další, protože už máme málo času, tak ještě můžeme přeskočit. Nový obsah. Takže na základě těch zkušeností s tím zpětným popisem se ukázalo, že tudy cesta nevede, že to prostě stojí takový peníze, tam už dneska by byly nějaký miliony na to, aby to někdo zpětně ty fotografie popsal. Takže teď několik let už používáme pro vstup nového obsahu postup, jak jsem ukázal už na začátku, pomocí toho workflow a nástroje pro správu digitálních dokumentů, že fotograf dostane nějaké zadání, což je teda nějaká povinná sada metadat, který musí napsat k těm fotografiím a musí ty fotografie nějakým způsobem předepsaným metodice popsat. Ty fotografie ten fotograf vloží do boxu, který používáme jako takové dočasné úložiště, a v tom Dropboxu už jsou dostupný přes ten vyhledávací portál Šupčík. Takže jak naše složky oddělení komunikace a marketingu a ty partneři už můžou z toho Dropboxu přes API rozhraní a přes ten portál Šupčík už můžou ty fotografie používat. A potom pomocí toho, potom z toho Dropboxu projde ten obsah kontrolou další v tom systému Good a teprve, když projde, tak je to zařazeno do archivu. Tam ještě jenom krátce vrátíte ten poslední, ten minulý slide. Ještě tady je vidět na těch výsledcích vyhledávání, tam je taková malá ikonka vpravo nahoře. To jsou ty obrázky nahoře, to jsou právě obrázky, které jsou na cestě, třeba během olympiády, ty jsou v tom Dropboxu, ale jsou vidět v tom vyhledávači. A ty dole obrázky, to jsou obrázky, které už prošly tím systémem Good a které už mají teda ověřený metadata, jsou povolený k používání a k archivaci a ty tam mají tu archivní krabičku. Tak můžeme další. No tady je jenom ukázka toho, že to je ukázka z programu Fotomechanik. Na to jsou ty fotografové zvyklí a ve všech agenturách se ten program používá a tam popisují teda ty fotky, takže se ty základní sada metadat vkládá přímo do struktury u těch jednotlivých obrazových souborů. No a co my teď chystáme, tak je využití tady tohoto workflow, cesta teda popisu ve Fotomechaniku, uložení na Dropbox, zpráva, ten Good, to znamená systém pro kontrolu metadat a potom následnou archivaci, tak to chystáme i pro zpracování toho nespracovaného digitálního obsahu, protože to umožní, že ty, to umožní to třeba crowdsourcing, že nebude nutný, aby ten člověk, co to popisuje, aby měl k dispozici ten ostrý velký soubor, který by tam nahrával, ale bude si to moc prohlížet v té prezentační vrstvě Šupčík. Tak děkuji vám za pozornost.